Jednoho z nich vylosuji. Ruda, ten člověk tady bude. Já to jsem. Ale ten člověk... Jo tak, jako člověk. Ty jsi řekl Ruda, jestli tu jsem. Ruda v příkladě. Jo tak, a to na mě strašně rychlá čeština, víš? Ty jsi měl asi dobré známky, že? Měl jsem vždycky. Vždycky jsem měl vždycky to tam. Dámy a pánové, šanci. Já zjistím vašem frontě na frekvenci, například, že zná Polkaně. Má Růžena Zaoralová. Růženka Zaoralová. Kolik je to? Přes 18 tisíc, ne? Je tam přes 18 tisíc. Růženka Zaoralová. A jestli tady je, ať zvednu ruku Růžena. Růženko, já vás zdravím. No vy jste vyhrála. Ještě ne. Ještě ne? Ještě ne, ještě pořád ne. Kolik je aktuální na vašem kurde na frekvenci? Ještě jednou, trošku hlasitý. Ještě jednou. 18 324. Je špatně. Ne, to není možné. To není možný. Ne, je to tak. Raz, dva, pět škol, není žádný med. Raz, dva, pět škol, není žádný med. Já vás mám rád. Díky moc. Lukáš Faxa. Lukáš Faxa. Poznáte je sa? Nechce, jde první lajna. Lukáš, vyskoč na podium, pojď nám. Lukáš Faxa přišel do první řady. To čumíš, co? Dneska, já to zase uslyším od fotra, víš to? A pojď, cviku. 18 přes, no, nějakou částku už je hra. Tak dokážeš to vyhrát. 18 tisíc, to není možné, sestra, kdyby já to schopil. Lukášu, sorry, kurde, už si mluví nové ta tablety, ne? A absolvoval jste to s nimi jenom v té první třídě nebo i v dalších ročnících? No v první, no a potom jsem dělal manželku. Lucie Blaťáková! Lucka Blaťáková, je tu někde? Ano, to je ona, přivítejte Luci! Luci, to my vás zdravíme tu na podium. Už jste někdy byla tak mezi těma dvěma celebritama? Je to hezký pocit, že? Ano. A ještě taková otázka. Když teď správně odpovíte, já vám to vyhrudám aj bez té částky. Kdo je hezčí, Bouček nebo já? Bouček! Takže, vyhodem, jenom chci ubezpečit tady zejména Luci, že jediný, kdo nikoli na tom frontě, jsem já. A takže ještě jenom, kdo je hezčí? Vy. Ty soutěž je celá podplacená, to je cinkle normálně jak fotbalová liga, všecko. I druhá. Lucie, kolik je na vašem kontě na frekvenci? 18 235. Ano! Jo! Je to tam! Lucko! Kurve, co si za to koupíš? Dáš něco mamě nebo ne? Tak, to já bych asi nedal, čo? Chtěl bych být tvoje máma. Vy vidíte, že vám nekecáme, a opravdu tady jsme. Živě v Olomouci dneska s dámským klubem, to znamená s Anetou a s Markétou. Perfektní. A samozřejmě můžete vyhrát i vy. Jo, jo, tam z 19 násů. Jak je to pocit, Lucko? Krásný. Dobrý, že? Úplně rozhodný. Krásný, se mi zdá jenom. Nemůžu si liter vzít. Nic mu nedávejte. Ne.